Vítku, vstávej! Co mě budíš? Co pak si to neslyšel? Bude tu finále soutěže o nejkrásnější zeleninu. Co pak asi dělají ušáci? Tak vy byste chtěli taky zlatý kořen. No to se ještě uvidí. Co jsi tam našel? Lupu! Jejda! Vážně to funguje? S tímhle tu soutěž určitě vyhrajeme! Ne, to snad ne! Musím se těch králíků nějak zbavit. Jejda! Jsou ohlodané úplně všechny! Atmosféra v zahrádkářské kolonii houstne. Neznámý pachatel pod rouškou tmy nevybíravě ožírá zejména kořenovou zeleninu. Ale co budeme dělat? Zahájíme vyšetřování! Ušáci, co chcete? Někdo tu ohlodává zeleninu. Aby to tak nebyl mrkvojet! Najdeme ho a vytrestáme! Hodně štěstí, králíci! Je čas na nová dobrodružství. Jo!